Dnes jste byl dopsán na soupisku národního týmu, tak bylo to pro vás překvapení, nebo jste tak to byl s trenérem domluvený? No, nevím, jestli překvapení, ale tak my jsme trénovali o to, aby jsme byli připraveni nastoupit do každého zápasu, takže trenér mi dal šanci, jsem za to rád a je super, že jsme hned vyhráli, takže to mi určitě pomohlo. Každopádně to byla vaše premiéra na mistrovství světa, tak jak jste si ji užil? No, užil jsem si ji, tak hráli jsme dobře, vyhráli jsme před mým barákem a to je super, takže nemohl jsem si přát nic víc. Zažil jste někdy podobnou atmosféru? Podobnou asi ne, a tohle je jenom za život, tak to je, říká to každý, ale to pravda, prostě hrát doma mistrovství světa, to se nepovede jen tak nikomu. Vlastně o to, že se mohli na první pohled zdát jako jednodušší soupeř, nakonec se stále schylovalo k velký bitvě, tak co byste zhodnotil toto utkání? Vůbec, tak prostě v dnešní době jednoduchý soupeři nejsou, takže oni hráli výborně, jsou hoževnatý, makají, pracují, takže je to důležité vítězství a ty body si bereme stejně, jako když jsme hráli proti Kanadě nebo komukoliv jinému. Jaromír Jágr se dnes stal nejstarším hráčem, který se prosadil na mistrovství světa, tak jak hodnotíte fazonu, kterou si přivezl sem na mistrovství? Hraje výborně a jaký ten rekord, já neřeším, on zlomí ještě 50 a ještě ty goly bude dávat, takže to já vůbec, nějaký rekord, to vůbec neřeším, on ještě překoná, ale hraje výborně, určitě jsme rádi, že ho máme. Jak vy osobně vnímáte výkony, které předvádí a především jeho přítomnost v kabině? Jak jsem řekl, hraje výborně, ale my tady nejsme od toho, aby jsme hodnotili individuality. My jsme tady jako tým a chceme vyhrávat jako tým a myslím si, že lidi chodí na to, aby tým vyhrával. Takže samozřejmě Jarda hraje výborně, ale furt je jeden z nás a výsledek se hodnotí až na konci a hodnotí se celý tým.